odstartován 24. ročník Moravského ultramaratonu. To je 150 nebo Adame, kolik je to číslo? 120 jezdců, vidíme 150. Vzhledem k tomu, že ho dělám už takhle dlouho a navíc se spolu pořádám, tak je to pro mě důležitý závod a hlavně krásný závod, který mě stojí za to, abych s ním pomáhal. No. Zážitky, no, to nejde jako sdělit, jo? To se musí sdílet, jak si vyzkoušet. Prostě člověk tady se toural po tom okolí, tak ty kopce a ten terén a prostě ta příroda, to je neskutečně krásný. A když ještě u toho běžíte, je to u toho ten fyzický výkon, tak to vnímáte určitě intenzivněji. Je odstartováno, běžíme 6. bystřickou etapu Moravského ultramaratonu. Etapa už je tradiční a myslím si, že už našla si své místo v kalendáři. Jsem rád, že přibývá závodníků a takových i těch amatérských, kteří chtějí si změřit své síly nebo se vůbec vyzkoušet, jestli vůbec něco takového dokáže. Já si myslím, že běhání je zdraví pro člověka, jak pro jeho fyzickou kondici, tak pro jeho psychiku.
Moravský ultramaraton pro mě znamená nejtěžší závod na území České republiky, ale vůbec ve střední Evropě. Však sem jezdí také spousta Němců. A také před 2 lety můj největší životní úspěch, protože jsem byl, jak mi napsali, prvním politikem, který zdolal všech 7 etap, to znamená 301 km za týden. Já moc nezávodím, ale to beru jako takovou rodinnou záležitost, protože spousta známých tváří, už tady běžím asi po 3. nebo po 4. a je to strašně příjemný, ta atmosféra tady, je to malý závod, ale strašně příjemný. Wir haben durch Sigrid Eichner davon gehört. Sie hat uns erzählt, dass das hier super schön ist. Da haben wir gesagt, da müssen wir mal herkommen. Ja, und jetzt sind wir zum 4. Mal hier und das ist sicher nicht das letzte Mal. Das ist immer sehr schön. Also Long Distance Running, lange Distanzenrennen ist nicht nur Wettkampf, ist auch Freundschaft und Zusammensein und das ist einfach so schön hier bei den Leuten. Macht einfach furchtbar viel Spaß, werden sicher wiederkommen. Okay, ahoj. Tak akorát se sem vracím, dobrá parta, hezká příroda. Tak MUM je úžasná záležitost, to je prostě setkání lidí a lomníci už tradiční, kteří něco dokázali. Má od nás podporu protože vlastně si myslím, že by mohlo motivovat i naši mládež, naše občany a všiml jsem si, že letos už 2 etapy absolvoval jeden náš účastník přímo z Lomnice. Je odstartováno, jdeme na to a nikdo další už do téhle etapy nezasáhne.
celkem se buď jednotlivých nebo celkového závodu zúčastnilo 214 závodníků, takže jsme velice rádi, že to číslo opět překonalo tu hranici 200. Moravský ultramaraton měl vždycky tradiční účastníky, ale je vidět, že z Německa, z Maďarska, z Polska přijíždí nějací noví, i samozřejmě z České republiky, kteří ten MUM objevili a jsou s ním velice spokojení. To tady všichni chválí takovou tu atmosféru pohodovou nebo jakousi takovou společnou, protože samozřejmě spolu tráví celý týden. Co bylo typické pro tento ročník, tak určitě bylo zaběhnutí 2000. maratonu Sigrid Eichner z Německa, která vlastně je první ženou na světě, která uběhla 2000 maratonů, a v ten pátek, kdy se to událo při té bystřické etapě, tak ta celá etapa měla úplně jinou atmosféru, prostě čekali jsme ji, i ona si myslím byla dojatá tím, jak jsme ji přivítali, takže to tady bylo asi symbolem tohoto ročníku. Musím říct, že před klukama, který tady zvládnou 7 etap jako během týdne, smekám a určitě příští rok, nevím jestli jenom 1, třeba 2 nebo 3, ale celý určitě ne, ale určitě se rád ještě zúčastním příští rok. No tak jsme nějak začali a postupně lidí přibývalo a z nějakých 15 účastníků v cíli v tom roce 2011-12 nebo tak nějak, tak oni tady byly 200. Tato příležitost je něco ještě úplně jiného, než jsou třeba ty masové maratony, kde se jako závodí a soutěží. Tady se taky závodí, ale je to trošku něco jiného. Tady je to takový víc, já nevím, osobnější, nejsme anonymní, tady se známe všichni a jeden gratuluje druhýmu a je to pěkný. No. Musím teda říct, že tady je úplně úžasná atmosféra, úplně super lidi, takže si už to tady dneska někdo na tom vyhlašování řekl, jestli budu aspoň trošku funkční, tak určitě přijedu. Fakt jsem si to moc užila, výborný, děkuju všem.